Máme pro vás výhodnou investiční příležitost. 5 minut chůze od Václavského náměstí. Malý útulný dvoupokojový byt za cenu 4,5 milionu korun. Máme tu obývací pokoj s kuchyňským koutem, samostatnou ložnici s úložními prostory a koupelnu s walk-in sprchou a toaletou. Nemovitosti v centru metropolí byly a jsou bezpečnou investicí s vysokou hodnotou v jakékoliv době. Tento byt se nachází v samém srdci historické Prahy a lidé sem přichází za biznisem, zábavou, luxusními nákupy, koncerty a pocítit výjimečnou atmosféru našich dějin. Tak pojďte už nyní na virtuální prohlídku a jestli vás tato příležitost zaujala, zavolejte nebo napište. Budeme se na vás těšit, realitní tým Blanky Vaňkové.